Ahoj, všetkých, ktorí ma poznáte. My sme vlastne, ja som Nika, toto je Filip a prišli sme vám prezentovať projekt práve prebiehajúci, projekt študentského rádia Up Air. V súčasnosti sa na ňom podiela viac ako 40 študentov Univerzity Palackého z rôznych fakult a my veríme, že to má vlastne veľkú prospechovú budúcnosť. Áno, jak vidíte, mít vlastní rádio není ľahké, ono totiž založiť rádio není jen tak. Obsahuje to spoustu papírování, různých smluv se spoustou firem, škol a potom taky kontaktování právnického oddělení Univerzity Palackého. A s tím je velice rychlé pořízení, protože vysíláme. Právě můžete vidět fotku z přímé akcie Ondra Ševčíka, který sedí tam hore na balkoně a jde o pořád věda nevěda. Ako môžete vidieť, tak vlastne vysielame vďaka katedre bohemistiky, ktorá nám zabezpečila i priestory, i techniku, ale si vďaka ním sme sa vlastne teraz toto jaro spustili a ide to. Áno, Radio Up Air míří do sveta, znají nás už v Paříži, poslúcha nás nejmenované architektonické studio v Dánsku a až odjedu já na Erasmus, tak nás budou poslouchat v Belgii. Ešte chvíli, na podcast. Áno. Na počátku staly dvě skupiny, neúplně stejnorodé. Na dvou různých katedrách vznikl stejný nápad, chceme mít rádio. Úplně to zase nefungovalo, ta spolupráce, ale nakonec jsme se shodli, že ho teda chceme mít společně. A i přes počáteční neschody rádio nakonec máme. Máme. A vlastně ty dvě skupiny byla jedna vlastně z katedry žurnalistiky a druhá z katedry divadelných, filmových a mediálních studií, které poznáte. A vlastne tu môžete vidieť fotku z Maja Lesu, kde sme sa prezentovali, viac menej skoro po prvýkrát a historicky je to pre nás i preto, pretože tam vlastne prvýkrát sme vysielali naživo z outdoorového prostredia. Asi to poviem, áno. A vlastne predtým, ako sme vznikli, ako sme sa stali tým up-airáckými bojovníkmi a podobne, tak sme dlho bojovali s myšlienkou študentského rozhlasu, nie rádia, s názvom Franta. Ako môžete vidieť, potom nám došlo, že to nie je zrovna najlepší nápad kvôli tomu, že sa to vlastne veľmi podobá tej akejsi politickej kampani, ktorá bola nedávno prezentovaná. A zase už poslucháš Frantu, znie docela dobře, ne? Ale nakonec teda vyhrálo Radio Up Air, tedy jeden z původních návrhů loga. Úplne to neprošlo, ale já myslím, že je docela dobrý. Môžete vidieť zasadnutie nášho vedenia rádia, ktoré premýšľa nad novými víziami a stratégiami, ktoré sa vlastne budú plnohodnotne realizovať na podzim. Jo, takže programová stavba toho rádia sa skládá z takých tří bloků. Vlastne je zde zpravodajská sekce, kam patrí napríklad pořád Máme řeči ako Palacký, nebo například zpravodajství, které se jmenuje Studenti studentům, kde vlastně se objeví aktuální události z Olomouce a vůbec i ze světa třeba někdy a tak dále. Z té kulturní sekce nemůžeme nespomenout Život labužníka, který je vlastně celý o jedle, alebo pořád Kolumbus Erasmus, který se zaoberá vlastně s českými studentami, kteří mají zkušenost so zahraničním výjazdem. Jak vidíte, hostů bylo spousta. A ta poslední sekce je teda hudební a tam patří například pořád funky, čabraky nebo downtempo. A tohle je hodně důležitý slide, protože krom toho, že máme krásné monitory, tak zde vidíte web play.cz, kde se nám můžete naladit. Tam je rádio Up Air a zároveň podcasty na pořady, které jste prošvili, které jste neslyšeli, tak si je tam můžete stáhnout a poslouchat a bude to super. Samozrejme, okrem toho, že práve iba vysielame, tak sa snažíme i čo najviac propagovať, hlavne teda medzi univerzitnými a celkovo olomouckými akciami. Jednou z takých akcií bol cyklozávod, kde sme sa vlastne prezentovali týmto krásnym kolem. A ty vás chcem povieš niečo viac. Jo, tohle kolo vytvořila moderátorka pořadu Život labužníka ve svém volném čase. A má v ňom vlastne ten pěkný trikot a zde oslovuje pana rektora. A říká mu, už vysíláme. A on, je, to jsem nevěděl. A tak už to ví. Máme o jednoho posluchače navíc. A vlastně ty akce, na kterých se prezentujeme, určitě nekončí iba cyklozávodom, ale pokračuje to například tým, že jsme se stali mediálním partnerom například tak velké akce, jako je Majales, alebo psychologické konferenci, která nedávno skončila. A vlastně vždycky se takto snažíme
tým, že sme teraz začali, tak sa snažíme byť všade a snažíme sa tak vybudovať i inú tú základnú poslucháčov pre nás. Ano, to je taková krásná kompilace obrázků z Maja Lesu, kde jsme měli to první outdoorové vysílání. Tady jsou naše krásné placky, které dneska nemáme, ale třeba někdy budou zase. Tohle je obrázek z pikniku Rádia AFR, protože my chceme být moderní médium a tak nechceme být jenom k poslechu, ale k vidění a vůbec k prožívání, takže se snažíme dělat různé takové další akce v návaznosti s tím rádiem. Chceme se být, aby se lidi prostě setkávali, sdíleli názory, postoje, hudbu, knihy a tak dále. No a vlastně to můžete vidět našu krásnou šéfredaktorku, která sedí právě tam hore. Zatím má štátnice, takže držíme palce. A tu stojí vlastně při našem novém banneri. A A co teda říct v budoucnosti toho rádia? V současné době už nevysíláme, ale jenom na chvíli. Ale bude ještě speciální vysílání, protože sledujte náš Facebook, Twitter, webové stránky a tak vůbec všechny ty sociální sítě. Tam bude určitě upozornění, ale každopádně začínáme znovu na podzim a to už nebudeme vysílat 2 hodiny, ale 4 hodiny, to znamená, že bude více pořadů, více hostů, bude to intenzivnější a poslouchejte AFR, víte se tam s námi, užijte si afterparty, hezkou pečakuču, pěknou Olomouc a žijte Brno.